Vítám naše milé hosty. Kájo, hele, tvoje všechny prakticky, dá se říct, písničky, nebo většina z nich je spojena s Karlem Gottem, s Helenkou Vondráčkovou, s Danem Hulkou a s řadou dalších vynikajících zpěváků. Jak na tyhle ty zpěváky, jako já vím, že máš čuk, že jsi vynikající muzikant, ale jak na ně přijdeš? Na ty talenty. Tak. Třeba mladý teďka si objevil řadu mladých talentů. Dřív to bylo jinak. Karel Gott přišel na mě, protože já jsem začínal s Martou Kubišovou, Helenou Vondráčkou, Václavem Neckářem a Valdemarem Matuškou v kdysi slavném divadle Rokoko. A Karel o mě sakra dobře věděl. A pak jsme se jednou seznámili, myslím, že to byla nějaká nálevna, s Jiřím Štajdlem, textařem. Od té doby jsme spolu začali spolupracovat a ten jednoho dne přišel a říká, hele, můžu použít to slovo, hele, vole, nechceš jet do Rio de Janeiro. A to bylo tedy za vlády Rudých Komančů. A Rio de Janeiro, to bylo něco tak neskutečného pro nás. Jsme měli ani žádný honoráře, peníze jsme. Rio de Janeiro, to byla představa jakýhosi nesplněného snu. No tak jsme sedli, vypili jsme u mě na Smíchově v bytě láhev jakéhosi levného alkoholu a ráno byla Lady Carnival, tak jsme se dostali do soutěže v Rio de Janeiro, kde jsme dostali zlatou medaili za 10. místo. Do 9. místa to bylo teda za dolary a to 10. byla už jen ta medaile, ale prostě přijeli jsme plně nadšení. A od té doby jsme s Jiřím Štajdlem spolupracovali a s Karlem Gottem a vydrželo to, Jirkovi ten bohužel umřel, ale mě to vydrželo s Karlem 30 let. Já prásknu českému národu na Karla našeho, že ten měl tenhle ten genius muzikantský, jo? V této naší branži měl trojku z mravu. No já, ty. A teď se zpovídej, samozřejmě. Protože už mládí se natajila láskou k divadlu. Oni byli někde v divadle se školou. Jiřího a Volkra, divadlo Jiřího Volkra, kde jsme v povinně chodili se školou. Ty jsi tam asi nikdy nehrál, jo? Ale slavní herci jako Václav Fischer, divadlo Jiřího Volkra. Volkra, jistě to byl pojem, že v Dlouhé no, ulici v Praze. Oni mě tam nechtěli, protože princ jsem nikdy nebyl, ani za mladá. Já jsem měl trojku z mravu proto, protože jsme stříleli po hercích z praku. Můj případ, my. Babrlata. Byl tam takový jeden učitel, který byl velice takový jako bystrý, takový detektiv a ten pozoroval prostě jako, jak se kdo chová. Jakmile někdo takhle zvednul ruku, tak přerušil představení, rozsvítil a u koho našel prach, tak samozřejmě. My jsme to pak vylepšili, jsme měli takové gumičky a v momentě, než k nám doběhli nás zkontrolovat, tak jsme ty gumičky takhle odhodili dál. Ale vím, že pro herce to bylo velké riziko, že tam skutečně neradě hráli. Já bych tě chtěl poprosit, kdyby si... Tady je klavír. No, to je klavír, vidíš. Kdyby si nám něco řekl, kdyby si nám dal takovou... O klavíru. Něco. Takovou malou... To není klavír, to je pianino. No ne, já vím, jako my tomu říkáme tak neodborníci klavír. Mně vadí jenom, že je hnědý, protože správné pianino nebo klavír má být černý. Jo. To můj učitel hry na piano vždycky tvrdil. A když se trochu opil, tak škodil pianům jiné než černé barvy. Jo, třeba tam něco jako něčím zakroutil. Já jsem si teda jako vždycky tuto jeho vášen k černým pianům, tak jsem si tak sugeroval, že prostě když mám černé křídlo, tak dokonce se na ně někde pokouším hrát, protože v tom studiu
tu moji muziku vlastně už nahrávají muzikanti, kteří jsou daleko erudovanější než jsem já, mají na to ty konzervatoře, jsou mladí, mají hbitý prsty. A o mě taky se říká, že už na to piano neumím hrát. Tak já jako tak... Nechci žádný. Ale mluvím o něm hezky, ne? Tak jako... Tak teď... pianino, jo? Toto je pianino, hnědé barvy, no, slušela by mu černá lépe. No, tak podívej. Nevím, já jestli... Já vám řeknu, proč černá, protože Karel je heavy metalový skladatel. Já on si je podívej... černá, obdivuje. Já si pletu loutnu s Klementem Gottwaldem, takže... Na mě se nemůžeš zlobit. Já ti musím říct krásný zážitek. Já jsem byl jednou v Košicích v jednom baru. Byl jsem tam teda hrát se skupinou Mephisto a hráli jsme tam nějaký takový ten dřevní big beat a skončili jsme v Košicích v baru, jehož jméno už jsem zapomněl, ale vím, že tam hrál úžasný pianista. Bylo to v době, kdy byl takový světový šlágr, který napsal Bert Kempfert a ten šlágr naspíval Frank Sinatra a jmenovalo se to Strangers in the Night. A tento člověk hrál Strangers in the Night na dva akordy. A já jsem tomu nechtěl věřit, protože to je harmonicky velice bohatá píseň. A tak mě to fascinovalo, no pojď, vybydli. Že vám to musím zahrát. No pojď, pojď. Protože já jsem si to ještě vylepšil, jde to ještě vylepšit, že levou rukou hrajete doprovod jenom na dvou akordech a pravou hrajete o stupnici výš, čímž vznikají velice zajímavé harmonické, dá se říct, artefakty. Ukažte nám to, pane skladateli. Já vám to schválně ukážu, ale jenom tohle. Jasně. Mě nenutili tady hrát na piano, protože říkám, nechám to těm, kteří to umějí lépe. Tak si představte, Strangers in the Night zní asi takhle, jako nějak. Falešný. Jo, tak takhle by to nějak mělo. A on to hrál takhle. Děkuju. On to hrál. Totální hyenizace. Degradace. A frustrace. A tak dále, jo. A teď si představ ještě tou pravou rukou, když se hraje. A teď pozor. To je přece nádhera, to je to. Teď jsou takový finty, když už nevíš, jak dál hrát, tak třeba jo. Nebo zajímavé akordy. No, já jsem vždycky... Můj sen v mládí byl stát se hasičem a hned na druhém místě bylo hrát k němýmu filmu. Takový ty kulisy, ty plochy, víš, jako, to je jedno, co se tam děje na plátně, prostě hraješ a tak. To se mi nepodařilo, protože nějak jsem se nestrefil do té doby. Já tady mám ještě jeden krásný dotaz a to bych rád teda... Máte nějaké nesplněné vánoční přání, Kateřina P. Já bych ho chtěl tady zveřejnit ve veřejném sdělovacím prostředku. Já bych si přál, aby všichni Češi, hovořím tedy za zemi, ve které žijí, vám dopravu. Já jsem Kryžovatka, já mám... Třeba se... Mám u Slovenku a otce Čecha. Třeba se přidáš, jo. Mně by se strašně líbilo, kdyby na Štědrý den si všichni Češi nafackovali. A kdyby... A nechali to doma podepsat.
Mohli bys to i podepisovat, jo? Kdyby do sebe vráželi autama, nenechávali chodit chodce přes přechody bez rizika přežití, kdyby si nadávali, posílali si neslušný SMSky a prostě dělali všechno. To, co dělají těch 364 dní mimo štědrý den, aby se to obrátilo, aby na ten štědrý den si všichni prostě namlátili a 364 dnů v roce byly a sebe hodný. Náhodou, já jsem myslím. Brej, jsi se dal na operu. A to se nedá říct takhle, že bych se dal na operu, ale my jsme po Drákulovi a po Monte Cristovi jako uvažovali, co dál, kam se vrhnout. A já jsem dostal takovou skvělou nabídku od jednoho německého vynikajícího libretisty a textaře Michala Kunceho. Tady to jméno asi nebude známé, ale je to vlastně takový, dá se říct, dvorní překladatel Sira Andrew Lloyd Webera, přeložil všechny jeho muzikály na německém trhu. Žije v New Yorku a v poslední době napsal úžasnou operu o Raoulu Wallenbergovi, který zabránil holokaustu, zachránil spoustu lidí. Opera se jmenuje Raoul a já jsem si to přečet na internetu a měl už jsem asi 40 minut nového díla, které pracovně se nazývá Rasputin. A cítil jsem, a on správně také cítil, že muzikálová forma není to pravé pro vyjádření dramatu, jako byl osud Romanovců a jako byla mystická figura Rasputina. Takže jsme se dohodli a teď v lednu se sejdeme na tom, abychom na objednávku Národního divadla a jednoho slavného operního domu, který tady nemůžu prásknout, protože ještě není podepsaná smlouva. Já bych to zakřik a mohl bych pána Boha třeba naštvat, a tak radši si to nechám pro sebe. Ale můžu prozradit, že účast v této opeře přislíbila naše slavná zpěvačka Eva Urbanová, která je toho času i členkou metropolitní opery v New Yorku, kromě Národního divadla, a já mám jenom dvě možnosti, vlastně tři možnosti, že to hudebně zvládnu a potom bych asi zřejmě už v klidu mohl odejít do důchodu, nebo že se na tom, jak my muzikanti říkáme, nabiju hubu, a nebo že se toho prostě nedožiju. Takže jedna z těch, určitě z těch třech alternativ vyjde. Ještě jsem zapomněl na to, že mi přislíbil spoluúčast na tomto mezinárodním projektu slavný výtvarník, který má doma sošku Oscara, můj přítel Teodor Pištěk. To je vše, co bych o tom mohl říct. Teď už jenom vlastně nevím, když už jsem to takhle zveřejnil, jestli jsem opravdu toho pána Boha nenaštval a jestli mě to nechá dokončit. Já myslím, že ne. Jirko, já ti děkuju.